Takže ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa, dneska to bude jenom taková rychlovka, snad. Bude to teda rozbalování balíčku od kosmetiky Dermaterm, kterou mi teda poslali na zrecenzování. Je to takovýhle balíček, já teda přesně už vlastně nevím, co jsem si teda vybrala. Vím, že tam má vědně, asi tam bude nějaký krém, řekla bych, já fakt nejdeším, se nemůžu dostat, že? Takže jsem se do toho dostala a... Ne, další bordel! Kam to mám dát? Sněží, no jasně. Super. Moment, já to někam vysypu. To je ještě horší než ty piliny z brandnu z boxu. Zkratovaný papírky. Dobře, beru zpět, ty piliny jsou super. Takže jako první, já tady nemám tady nějaký papír. Ne, a český, je to tady. Takže je tady Dermaterm Pure Clear, jemný čistící gel na obličej a tělo bez obsahu mýdla, bio, pro normální a suchou pokožku. Takže na to se moc těším tady to vyzkoušet. Já to teda zase si rozdělám, mě zajímá, jak to bude vonět. To vypadá. Balení je takový fakt pěkný, takový jako... Jo. Maní lahvička, má to takhle aplikátor. A já teda zkusím, jak to bude vonět. Nevím, jestli s tím máš těchat nebo ne. A já to bude, já asi radši pravou. A už. Mně to připomíná banán. Už ne, ale ta voně je moc příjemná. Nevím, co to je, prvně mi to připomněl banán. Krásně to i pění. Jo, je to takový příjemný. Není to úplně takový, že by vás to dusilo, to fakt příjemná vůně. Pěkný. Má to pěkný aplikátor. Vypadá to trošku. Ne, nic. Dál je tady... Opět teda, jasný. Kosmetika Dermaterm. A je, tohle je teda Pure Lotion čistící micelární hydrogel bio pro všechny typy pleti, včetně citlivé. No to jsem byla právě strašně zvědavá, že to je takový jako micelární hydrogel, to znělo hrozně takový, jako že to bude jako nějaká pecka. Tak to jsem zvědavá. Ježiši Kriste, já se to nikdy nemůžu dostat. Že balení je jakože stejný, jako tady tohleto. A tady to má teda růžový proužek a aplikátor taky stejný. Tohle už je takový tekutější, ale má to být taky jako gel. Tohle mi ale něco připomíná a nevím co, ale banán už ne. Zase teda nevím, proč to pění. Dobrý, už to nepění. To je taková neutrální vůně. Fakt nevím, nepovím, co mi to připomíná. Banán už ne. Ale taky je příjemný, není to žádný smrad, to jsem ráda. No a jako poslední je tady teda Pure Calm hydratační sklidňující krém na obličej bio pro normální suchou a citlivou pleť. Tak ten snad taky by... který už nemám zalepený, bezva. A zase tohle je takový menší balení, jinak to má teda všechno takhle jakovýhle pumpičky, to je hrozně super. To se mi líbí, že to nemusím do toho hrabat. Tak. Uvidíme, jak bude vonět krémík. Já hlavně ten krém potřebuji, aby vonil. Jinak, jestli to nesnesu, tak to bude špatný. To se zase nemůžu. Musíme zapumpovat trošku. Moc. A ten už má takovou tu, takovou tu přírodní vůni, kterou já zrovna nemusím teda. Já doufám, že to nebude, ale není to nějak moc výrazný. Krém je jemňoučkej. Jo, já jsem se tam toho prcla moc. moc mi to teda nevoní, no, ten krém. Ale jinak je příjemný. A já se na tu vůni snad teda zvyknu. Moc mi to teda nevoní, no. Takový, nevím, no, nic moc. Ale tady ty čistící věci, ty voní pěkně. A zrovna ten krém jsem potřeba, aby jediný aspoň vonil.
Ježiš, to se nechce vsáknout. Já se toho budu muset narážit míně, já jsem toho měla fakt hodně. To jo, ale mě to fakt nevoní. Nevím, no snad si na to zvyknu, ale jinak jako konzistence se mi líbí. Tak, snad to bude dobrý, uvidíme, jestli to bude, nevím, jestli to hydratuje, když se mi teďka spotili ruce, jak to všechno klouže. Tak, no, já tohle teda všechno otestuju, tady ty tři výrobky, nevím, nechám si na to delší dobu, abych to teda otestovala. Jsem zvědavá na ten micelární hydrogel. A i na to čištění a ten krém, toho se trošku bojím, protože mi fakt moc nevoní. No, snad se na něj zvyknu, fakt jo, a jinak jako konzistenci se mi zdá super, tady má to pěkný balení, takový superový. Tak, a tohle teda bylo celý video. A zase se uvidíme někdy. Někdy brzo. Takže v příštím videu zase ahoj.